Takže ahoj, vítejte u dnešního videa a dnešní video teda bude další ask a je to teda už druhý díl a myslím, že můžeme jít rovnou na to. Takže jako první otázka je, jestli adminuju ještě na nějakých stránkách a na jakých. Takže budete je mít teda dole v popisku vypsaný, protože já jsem strašně líná to tady říkat. Takže to budete mít teda dole v popisku a jdeme na další otázku. Slavila se někdy s Gambim narozeniny? Tak slavila vlastně minulý rok, to jsem mu teda udělala dort, koupila jsem si teda animal cake a nějak jsem to potom nazdobila. A tomu bylo 7 a teďka s ním budu vlastně slavit druhý narozeniny. Kdo ti dává ty kurzy se Aaronem? Tak dáváme je teda kamarádka. Jaký máš foťák? Foťák mám teda Nikon D3300. Se teď naposledy Gambimu koupila, tak myslím, že to bylo teďkom naposledy ty sedla, jedno to anglické, jedno westernový a myslím, že to fakt bylo teďkom jako naposledy, protože teďkom jsem už jako vůbec nic nekupovala. Takže asi ty sedla. Co plánuješ na prázdniny? Tak já vůbec jako asi koně, potom přijede kamarádka a potom zase koně. A jinak plánujeme teda sraz, takže se máte na co těšit. A jaký styl jezdí s Gambim? Tak jezdíme teda Anglii i Western, takže obojí. Jaký máš mobil? Takže mám teda iPhone 5S. Já vím, že to moc není vidět, protože mám obal, ale prostě iPhone 5S. Co se chci s Aaronem zaměřit, tak jak jsem tak přemýšlela, tak asi na ten parkour, kdyby ho to bavilo a prostě zkusit nějaký hobby. Ale kdyby ho to bavilo, potom jsem nad tím jako moc nepřemýšlela, protože jako já nevím, takže asi jenom na ten parkour a pak se prostě uvidí. Je Aaron tvůj a bude někdy tvůj? Tak to jsou strašně časté otázky, které mi píšete. Tak Aaron teda není můj, ale potom vlastně uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale nejspíš, jako je to takové 50/50, bude můj. Ale ještě to fakt není jistý. Chceš mít někdy vlastně koně v budoucnu? Tak určitě ano. Jak to teď jde s Gambem a s Aaronem? Tak s Aaronem jsem teď začala více pracovat, což jste mohli třeba vidět na mý stránce. A s Gambim je to tak nějak jako furt stejný. Nejlepší zážitek u koní? Jako ono je strašně moc zážitků, který prostě jako jsou tady v mém srdci. Ale toto je asi jeden z mých nejoblíbenějších, nebo nejlepších. A je to teda, když jsme s Gambim vyjeli teda ven na výšku na padalce a poprvé jsme cválali a on byl úplně jako dokonalý. Takže to je úplně můj nejoblíbenější zážitek. Jaký styl budeš s Aaronem jezdit? Tak my máme teda možnost jezdit obojí, ale spíše se přikláním asi k té Anglii. Když ho budeš obsedat, tak měl by se teda obsedat někdy v květnu, červnu, možná i v červenci, ale jako ono se vlastně uvidí, jak nám to půjde a podle toho se pak bude obsedat. Ale do července by už měl být tak nějak obsedlý. Lepší vlastní pronájem nebo jezdecký klub? Tak jak jsem nad tím tak přemýšlela, tak jako každý to má určitě jinak. Třeba někomu vyhovuje jezdecký klub, někomu vyhovuje vlastní, někomu zase vyhovuje ten pronájem a já jako vůbec nevím. Teď jako docela vyhovuje ten pronájem, ale je to vlastně na každém, komu vyhovuje, takže nevím no. Takže každý by si to měl jakoby vlastně uvědomit, co je pro něj nejlepší a měl by si vlastně zkusit jakoby i všechny, aby potom věděl, co je fakt pro něj nejlepší. Takže tak. Kde jezdíš? Tak jedna holčina mi teda psala, že Gambi ho zná teda z Divišova, tak vlastně my jsme se právě přestěhovali z toho Divišova, takže tak a jezdím u soukromnice. Jak dlouho jezdíš? Tuto otázku už jsem říkala taky v minulém videu a jezdím teda přes 4 roky asi, tak nějak, no asi jo. Kdy se ti líp v Anglii nebo ve Westernu? Tak jako vůbec nevím, já jsem nad tím přemýšlela a jako asi v tom westernu, jinak bych se samozřejmě nekupovala, jinak bych zůstala v Anglii, ale asi mi víc vyhovuje ten western, ale jako záleží taky na typu sedla, že třeba jako v tom westernu jsem si fakt musela nejdřív zvyknout a až pak mi přišlo fakt pohodlný a v té Anglii prostě jenom sednete a je už pohodlný. Takže ono je to zase na každém z vás, protože máte prostě různý typy sedel a záleží, jaký vám zrovna sedne. Točíš, jak vyčistit koně? Tak určitě to mám v plánu další videa, ale potřebuji, aby mě někdo natočil. Což u Aarona jako fakt nevím. Z jakého jsi kraje? Tak jsem teda z Plzeňského kraje. Točíš, jak nauzdit a nasedat koně? Tak to je právě to další video, který mám taky v plánu, takže se určitě můžete těšit. Jestli teda mě bude kdo natáčet. Když co upravuješ videa, tak upravuju teda přes Movie Maker, protože na mém notebooku prostě nejde jako nic stáhnout, žádný prostě programy, takže prostě se musím stačit s tím. Ale ještě někdy stříhám v Camtasia, ale s tou se teprve učím a zase mi nějak blbne, prostě se nechce nahodit, takže teďkom stříhám přes Movie Maker. Když co točíš,
tak točím teda teďkom přes zrcadlovku, jsem říkala, potom točím někdy na mobil a někdy i na GoPro, což teda jsou hlavně ty výšky a takhle z toho sedla a tak. Kolikrát týdně chodí za Gamem a kolikrát za Aaronem. Za Gamem se teda chodila fakt pravidelně, chodila jsem za ním skoro každý den, krom čtvrtka, protože ve čtvrtek mám do 4 a v zimě se to fakt nedalo, protože byla brzy tma. A teďka jsem tam už jako párkrát ty čtvrtky byla. No ale teďka se to změnilo kvůli tomu Aaronovi, takže za Gamem jezdím teda pondělí, středa, pátek plus víkendy a za Aaronem jezdím teda úterý, čtvrtek plus víkendy. Takže tak. Děláš někdy stream na YouTube nebo na Facebooku, tak určitě, jestli bude zájem, tak klidně udělám nějaký streamy, a takže můžete napsat do komentářů, jestli chcete nějaký streamy. Spíš by to bylo asi na mojí facebookové stránce a kdyby byl teda větší zájem, tak klidně udělám i stream na YouTube, takže klidně můžete psát. Toto by bylo teda všechno, nevím, jak tady to video bude dlouhý, protože těch otázek jako moc teda není, ale aspoň něco. Doufám, že se vám tady to video líbilo, kdybyste chtěli teda další díl, tak mi můžete psát do komentářů, plus k tomu nějaké otázky, abych měla co zodpovídat vlastně v tom videu. Ahoj u dalšího videa.